Nejhorší bylo, že má bývalá žena preptala pořád něco o lásce. Zřejmě ji navedli. Zbývala tedy poslední možnost dohodnout se v klidu jako rozumní lidé. Považujte naše rozhodnutí za definitivní. Já od svého rozhodnutí neupustím. Mám charakter, pane Rado. Cože, jaká to troufalost? Víte, kdo jsme a co znamená naše rodina? No, krávy, prasata a podobně. Zkrátka dobytek, pane Rado. Bedřich zabíjí telátka. Víš, maminko? To je i můj zájem. Jako dobrá matka vím, jak je to důležité. To je všechno hezké, ale mě zajímá jiná věc. Co je vlastně vaším oborem, pane Fridrichu? Vzpomínky. A hlavně vnoučata paní Radová. Tušil jsem to. Ale co nám ubohým zůstane? Vaše dcera. Vaše dcera Julie. Samá voda. A co to je, pane Friedrichu? Nějaký koberec, nebo co? Nejspíš nějaká starožitnost, vidíte? Pane Rado, paní Radová, byl bych šťastný, kdybyste splnili jedno mé vroucí přání. Dcera nám naznačila, že máte jakousi prosbu. Ano, trochu rumu. Máte rád do čaje něco ostřejšího? No tak, Julinko, pobízej našeho milého hosta. Doufám, že zůstanete navždy přítelem naší rodiny. Ani nápad. Takový čin by se měl zveřejnit. Jste odvážný chlapík. Prosím, pojďte dál. Dobrý den, paní. Friedrich. Tatínku, maminko, to je pan Bedřich, můj zachránce. Kdo to jen může být? Zašel jsem do kabaretu. Oblíbil jsem si jeden experimentální podnik. A sice pro jeho ryze morální snahy. Celý večer se zde dívky za doprovodu hudby oblékaly do různých teplých šatů, což jsem jako revmatik upřímně schvaloval. Ale v tom mi stuhla krev v žilách. Julie tu byla zas. Cítil jsem, jak mě obcházejí mrákoty. Netěší mě život, když vím, že nepatříš jen mně. Proboha, Julie. Máme snad všichni spáchat sebevraždu. Proč ne, Béďo? Jen klidně začni. Julie, chtěl jsem s tebou mluvit o vážných věcech. To bych asi nikdy nedokázala.